Rockstáři doslova umí fakt jako nejlepší nealko pivečko, že jo? Já to spálím jak Áďa, že... ano, moc jde. Ježiši. Piče. A mě jste neviděli, OK? Ty vole, jsem malem dropl. Jo. Okay. Dina? Co mi zajakalo? Dopí! Čaute príšery, vítam vás bez zuba príšera, opäť pri ďalšom Tutleska a dnešného ďalšieho výnimočného hostia a tým je pán Valgren. Ahoj pán Valgren. Čauko. Takže prvá otázka vlastne smeruje k tomu, že ako si došiel k tomuto menu, pán Valgren? Máš nejakú istotu? K menu Valgren som došiel tak, že ja som ešte predtým, než som měl meno Valgren, tak som měl meno Wolfgaming 4321 a to mi přišlo extrémně dětinský, takže jsem se rozhodl, že se přejmenuju. Uh-huh. Tím, že jsem měl vymyšlený Valfagor, okay. ale to bylo zabraný, nebo prostě Twitch mi to nechtěl vzít, tak jsem zkoušel skládat různý písmenka a chtěl jsem něco, co by vyznělo jako tak elfsky právě. Okay. Takže proto vzniklo práve Valgren. Hej, tam cítiť takú tú moc z toho, vieš, že proste, že ako sa volá, že ja som Valgren, vieš, taký štít a meč v ruke, vieš, proste, ja, ako Superman, hej, ako páči sa mi dosť. Dobre, celkovo Valgren, na akých platformách pôsobíš? Hele, pôsobím na YouTube, tam mám odshoty, práve ze streamu, nejvíc na Twitchi, Instagramu a logicky mám teda i na Discordu svůj vlastní Discord server, ale ten asi počítat nebudeme. Takže Twitch, YouTube a Instagram. Wow, pekne, okej. Či je tvoj main vlastně Twitch, hej, by si povedal, taký ten hlavný. Ano, moje main platforma je Twitch a Instagram, dalo by se jako říct. Okej. Či vlastně na Twitch například koľko máš followerov, jak se to tam vlastně darí momentálně? Na Twitchi mám momentálně 2044 followerů, wow. S tím, že Twitch to zaokrouhluje, takže to ukazuje 2000 asi jenom. Wow. Ale přesný číslo je takovéhle a jinak daří se mi tam docela dost dobře, jako na 3 roky, co tam působím, tak si myslím, že to je dost dobrý. Mm-hmm. Tím, že noví lidi přichází, tady teda nějaký odchází, ale tak to se dá zkousnout. Jasné. Ale jinak si myslím, že to je v pohodě, takovej průměr 20 diváků tam mám, čili já jsem spokojený. Velký respekt, wow. Či hovoríš, že vlastně si začal zhruba před 3 roky, hej, Twitch, takto? Mhm, já začínal jsem 27. listopadu 2019, mám pocit. Wow, okej. A vlastně kolik tě je let, dá, aby diváci věděli? Je mi 18 let, to je momentálně v tuhle dobu, co sledujete tenhle podcast. Wow, pěkně, čiže vlastně si v 15 si povedal, hej, že vlastně dneska zapnem stream, tak je něčo, jak to vlastně probíhalo? Jo, v 9. třídě při covidu jsem se nudil, tak jsem si řekl, že zkusím, vlastně PlayStation 4 měla možnost vysílání jako takový to tlačítko, tak jsem si řekl, že zkusím odstreamovat od začátku až do konce kampaň Battlefield 1, což právě se mi podařilo odstreamovat od začátku až do konce a od té doby jsem začal streamovat jakž takž nějak pravidelně s tím, že jsem měl jednu dobu krizi vyhoření, takže jsem třeba půl roku nestreamoval a pak jsem se k tomu vrátil. Taky to bylo teda hlavně kvůli škole. Jasné, chápem, hej, dobré, čo nějaký monitor a taky to blbosti, hej, na konci 9. asi? Či vlastně... Jo. Vlastně, okej. Dobre, vlastně ten prvý tvoj stream bol s kamerou, bez kamery, viem, že PlayStation 4 vlastně vyžaduje speciálnu kameru. Či jak... Ale můj první stream právě takhle z PlayStation 4, to
toho, v tom roce 2019, v tom listopadu, tak to bylo, já jsem dlouho streamoval bez kamery, jenom právě, že jsem měl mikrofon a komentoval prostě můj gameplay a že povídal si s chatem a tak dále, klasicky, ale hrozně dlouho jsem jel bez kamery, hlavně z toho důvodu, že já jsem streamoval z obýváku, já jsem nestreamoval z vlastního svého pokoje, takového rádoby studia, ale kde právě mě teď momentálně můžete vidět, ale streamoval jsem z obýváku, že občas i do pozadí byla třeba slyšet televize a tak dál a jako nebylo to úplně takový tip-top, jo, takže potom jsem se právě přesouval do svého pokoje i s kamerou, ale začínal jsem prostě bez kamery jenom s komentářem, no, od té doby právě mi i lidi chválí to komentování a celkově. Wow, wow, okej, okay. Čiže vlastně na tom komentování jsi si jako založil tu svou komunitu, je viac menej, tým, že tě neviděli? Dá se říct, že jo, ty první, jo. Okej, okay, super, hej, a vlastně si začal na PS4 tým pádom, hej, akože ten Battlefield a tak ďalej. A potom vlastně, ty si začal na Twitchi streamovať priamo, hej, ne na YouTube. Ne, přímo na Twitchi. Přímo na Twitchi, okej. Okay. Nebo jako takhle, na YouTube jsem měl taky nějaký streamy, ale to byly streamy vlastně stylu, že jsem jenom hrál tu hru, že jsem to měl jenom puštěný, nekomentoval jsem to, nebyl jsem tam vidět, prostě jsem hrál jenom tu hru. Jasné. Takže to bych nepočítal, takže na Twitchi. Okej, chápem, dobré. A vlastně kdy přišel ten zlom, že jsi vlastně koupil kameru například? Kdy to vlastně... Tyjo, to začalo někdy v roce 2020 asi nějak. Dva nebo tři měsíce po tom, co jsem dosáhnul spolupracovníka Twitche a začalo to mi to i vydělávat, jo, tak jsem si koupil PlayStation 4-kovou kameru. Wow, okay. Přímo jako pro tu PlayStation 4, protože do té doby jsem neměl ještě střihovou kartu ani počítač. Jasné, chápem, okej. Okay. A vlastně v tom období, co já si mal kolko followerů, jak to vlastně si mal vtedy? Jo, předtím... No. Pokud si pamatuju správně, tak něco kolem 300, asi, okay. Něco kolem toho, tak typuju. Wow, okej, super, a to bylo také velké odhalenie, hej, že vlastně, pozrite se, to je Valgren a si zapol tu kameru. Jo. Yes. Okej, super, či vlastně, prečo si začal, vieme asi, hej, asi sa nudil, bol covid a tieto veci okolo toho, viac menej, či? No spíš jsem jako to chtěl i zkusit a tak. A hlavně já jsem viděl hrozně velkou inspiraci v Agraelovi, ve Vojtěchovi, jestli znáš. Jasné, znám, hej, jasné. Okej, čo vlastně si spolal, že jednou dňa by som chcel byť ako on, hej, velký streamer. Jo. A ten sen stále pokračuje u teba, že vlastně chceš byť ten velký streamer stále, alebo... Jako takhle, úplně ty čísla, samozřejmě nebránil bych se tomu, kdybych měl ty stejné čísla, co má on, jo, takzvaně bych byl za vodou, ale spíš pro mě je teď hlavní priorita, tak pořád bavit ty lidi, jo, a další věc taková spíš sekundární je to, že bych rád dosáhnul partnera Twitche, nejenom spolupracovníka, ale i partnera, abych měl prostě ty možnosti, co jako Twitch má jako novinky, co nejdřív. Jasné. Protože spolupracovníci to dostávají až právě po nějaký době, třeba po půl roce. Okej, to je vlastně To, že potrebuješ mať tých 75 ľudí priemerov, tak niečo, ten partner Twitchového, nejsem teraz istý? Jo, potrebuješ mít nejaký odstreamovan dny, asi 24 nejaký hodiny a 75 průměrných lidí s tím, že tenhle rok to asi budou snižovat. Snižovat? Pačích je málo. Okej, dobré, chápem. Dobre, čo vlastne máme to, že prečo si začal, kedy si začal, tak ďalej, hej. A vlastne teraz si hovoril, že máš okolo 20 ľudí vlastne na streame, plus minus. No, tak plus minus, no. Jasné. A vlastne hovoríš, že akože raz zabavuješ svoju komunitu, hej, akože ľudí a tak, nejakými komentmi napríklad do hry, alebo či? No. Ešte jednou, prosím, ja som trochu nepobral. Sorry. No. Čiže vlastne, ako raz zabavuješ ľudí teoreticky, hej, ako svoju komunitu si akože tak udržuješ spolu. Tak. Jak si udržujú komunitu? Napríklad, no. Tak jako chci, že jo, aby nebyli toxičtí a tak dále. Mm. A celkově já si myslím, že nejvíc je na tom baví právě ten můj komentář, na kterým jsem i začínal. Pak samozřejmě ta kamera je dost plusová, protože třeba si teď nedokážu vůbec představit streamy bez kamery. Mm. Jenom prostě komentovat od té doby, co mám kameru. No a... Hlavně mám velkou interakci s tím chatem, že jako fakt se snažím odpovědět na každou zprávu, když to není nějaký bizár, anebo když to není něco ofenzivního, nebo popřípadně, když prostě
jsem už na to odpovídal a někdo se mě na to zeptá znova, tak to neodpovím, že jo. Jasné, jste, chápem, hej. Čo vlastně jako, že jsi taky ten typek, hej, taky ten streamer, čo vlastně jako venuje se věci svému chatu, jako hraje, alebo je to tak napíse nějaký balans, alebo... Ale mám to takový 50-50, že se věnuju tomu chatu, ale zároveň k tomu i komentuju tu hru, takže takovej, nebo video, popřípadně občas koukám na streamech i na videa, většinou přes víkend, tak... Jako je to takovej multitasking, dá se říct. Jasné, chápem. OK, OK, jasné, super. Dobré, ohledně tvojho vybavení vlastně. Máš PC, notebook, konzola, alebo jak funguješ? Hele, ohledně mýho vybavení, tak mám PlayStation 5, přes kterou hraju. K tomu mám počítač, který mi zaslal vlastně divák, a zároveň i můj moderátor. Wow. Tím, že to byl nějaký jeho starý počítač, který nepoužíval a já na tom nehraju, že jo, nějaký náročný hry, já si na tom občas zahraju jenom tak Valoranty, když někdo chce zahrát nebo tak, jinak na tom nic jiného nehraju. No potom mám střihovou kartu, že jo, aby se to mohlo přenést ta PlayStation 5, ten obraz do OBSka, který je na počítači. Mm-hmm. A následně mám teďka teda od tohohle roku, od března, tak jsem vybíral na Sony Alpha A6000 jako kameru. Wow. Takže tu momentálně teď mám, na tým mě můžete teď vidět. Mm-hmm, vidím. A ještě od září vlastně minulýho roku, tak jsem kupoval i lepší mikrofon, protože já jsem měl HyperX Quadcast, který byl v pohodě, ale chtěl jsem jako ještě ten vyšší level, mm-hmm. Tak jsem si řekl, že si koupím tu Shure MV7, co teďko je. Wow. A má jí hodně lidí. Takže spokojně, celkově. Jinak... No, sorry. No, jinak jako monitory, tak to mám dva, nemám tři, s tím, že jako třetí monitor občas považuji mobil, ten tu mám taky ve stojánku přímo u sebe. A kvůli osvětlení, že jo, softboxy a tak. A ty pásky za mnou, tak na dekoraci. Yep. Ale jinak se setupem jsem velice spokojený. Wow, ok, super. Rozumíš vlastně nějak green screen, no, ty to věc jsem měl, nebo green screen, či? Green screen, s tím jsem přemýšlel, ale řekl jsem si, že nakonec ne, že prostě já mám to pozadí udělaný takový, že prostě je takový, jak to říct, no, kamfia je to udělaný do toho herního stylu, dá se říct, není to nějaký pozadí jako třeba v kuchyně nebo něco takového. Takže... Jasné, chápem. Takže nad green screenem jsem přemýšlel, ale momentálně ne. Jasné, ale to pozadí máš pohodit, super. A asi green screen ani jako kupovat nikdy nebudu, protože to pozadí se mi fakt líbí a je to v klidu takhle. Jasné, mi se páči, jasné, super. Dobré, čo vlastně ohledně vybavení, sorry, hraješ na konzoli PS5, tak? Mhm, jo, je tam vlastně, tak. Si jako úplně vybavení, máš prostě top kameru, hej, mikrofon, všetko úplně super. Jo, jasný, jo, taky to stálo teda hodně peněz, ale tak to ale se vlastně dalo čekat. Jasné. A vlastně jako z Twitche, čo jako zarobíš, tak vlastně to jakože reinvestuješ, že do té techniky například, tak to víc méně, či? To, co udělám, jako vydělám z Twitche, tak to buď jde do techniky, momentálně nemám z technických věcí vůbec nic jako dalšího, co koupit, takže to většinou jde pak do her, který budu hrát na streamu, protože já vlastně nehraju multiplayer, jako jedno a to samý dokola. Já hraju příběhové záležitosti. Yep. Teďko momentálně právě od pondělka, od 1. května, tak budu začínat ten Elden Ring. No a tak právě to jde buď do těch her, nebo do té techniky, nebo když potřebuju nutně něco koupit, tak přímo sám pro sebe, tak to vemu z toho taky. Prakticky to beru jako... prostě celkově výdělek, dá se říct, z brigády, i když já to streamování neberu jako práci, spíš to beru jako koníček, protože kdybych to bral jako práci, tak si myslím, že jako každá práce by mě to začalo štvát a nebylo by to takový záživný a ty lidi by to mohlo přestat bavit a tak dál. Jasné, pěkně povedané, chápem, dobré. Dám trošku těžší otázku vlastně, co robíš zlé na svých streamoch? Co bys mohl robit lepší například? Co bych mohl dělat líp na svých streamech? No, když si máš něče. Ty vado. No, to je otázka docela dost k zamyšlení, ale... Co by si zlepšila o něčo? Jakože máš všetko to obvěc, ne? Hej, hardware a tak dále pokryté. Jo. Ľudia tě mají rádi, no, máš super komunitu, super chat. Jo.
Co jsem spokojený, jako s komunitou jsem spokojený. A když se tam najde s prominutím nějaký lobotom, tak prostě se o něj postarají moderátoři, že jo? Jasně, chápu. Ale co bych mohl dělat líp, ty jo? Například vystupování o méně na babok, alebo věci kričať, alebo já nevím. Jako takhle, já mám potlačený emoce a tak dál, ale s tím já nic neudělám, že jo? Yes. Takže to asi ne. Ale ty jo, teď nad tím fakt jako tak přemýšlím a já si myslím, že všechno dělám jako jakž tak dobře, jako určitě to dělám tak, že ze všech mých sil. Takže ty jo, no, co bych mohl dělat líp? Například by si přitěl věc. Nevím, jako, no, tak no, že. Jo, takhle. No, mohl bych v tomhle, tak to bych mohl rád třeba víc těch multiplayerových záležitostí, aby jako si se mnou mohli taky zahrát. Mm-hmm. Ale tady je ten problém, že mě to nebaví. Takže jako na streamu. Mm-hmm. Takže no, i když jsou výjimky, třeba včera jsem zkoušel to The Elder Scrolls Online, jako MMORPGčko, a u toho jsem vydržel 7,5 hodiny. Wow. Takže takže to mě docela chytlo, no, včera. Ale jinak ty jo, si myslím, že všechno dělám ze všech mých sil a dá se říct perfektně. Jasné, ok, chápem. Takže nevím, no, úplně teď. Dobrá. Tam možná kdyby se zeptal někoho, kdo na tom streamuje fakt úplně od začátku, tak úplně fakt od mých začátků, tak ten by ti na tuhle otázku dokázal i odpovědět, mm-hmm. Ale já fakt nemám ponětí. Otázka, hej, to akože, dobrá, kebyže to právě, no. Zmeniť tu otázku, že čo robíš dobré, čím vlastně zaujímeš tých divákov, akože mňa například ako nového diváka, je to na tvoj stream. Čo je takéto tvoje top, že vlastně, ano, jemu dám follow, hele, nebo subscribe například. Hele, zaujmuje podle mě hodně tím, že vlastně málo streamerů si instantně jich všimne v chatu. Já to mám udělan vlastně tak, že já mám na Twitchi nastavenou nulovou odezvu, na OBSku mám 3-sekundovou, jakoby jako delay, a já instantně prostě, když tam někdo novej přijde, a nejsem třeba v zápolu boje, nebo u bose, nebo něco takového, tak si ho všimnu, pozdravím ho a zeptám se ho třeba nějaký ty základní otázky, typu jak se má, co má v plánu přes ten den, nebo když je třeba, že jo, ráno, nebo dopolední stream, tak jak se vyspal a tak, to se celkově ptám vždycky ze začátku a nově příchozích na ten stream. Yes. Takže fakt tou interakcí s chatem si myslím, že hodně jako přilákám lidi. Potom mým gameplayem by se dalo říct, protože nemůžu říct, že jako nejsem úplně nejlepší, ale zase nejsem úplně nejhorší, jsem takový průměr s tím, že já teďko přešel vlastně ze středních obtížností her na těžký. Wow. Takže možná i tou obtížností. A jinak jako vizuálem právě toho streamu, toho mladěnej kanál do černočervený, ale spíš jako tím komentářem, interakcí s chatem a hlavně tím gameplayem taky, no, bych řekl. Čiže týmto si vlastně získal jako srdce novým followerom, hej, alebo subscriberom po případě. To jsou taky tvoje top. Jo. Dobré, super. Jo, jo, jo. Já hlavně potom, když mám i novýho followera, tak právě se jich ptám, mám takovou vymyšlenou otázku, a to je, že jako buď jestli tu hru, kterou právě hraju, abych je jako právě zapojil do toho chatu, aby prostě jenom nedali follow, já nepoděkoval a pak už nic, tak právě mám vymyšlenou jako otázky, pár jich je, a je to právě, že jestli tu danou hru, kterou právě hraju, hráli nebo ji jenom někde viděli, popřípadně jaký na ní mají názor, a nebo ještě co rádi dělají ve svým volným čase. Jasně. Či popřípadně jakou mají oblíbenou hru, film, seriál a tak dál. Okej, jasné, chápem, super, okej. Dobré, či vlastně toto jsme mali viac menej k tomu, že vlastně čo robíš dobre, čo robíš zle, hej? Či vlastně ono zle, akože moc toho nerobíš viac menej, hej? Len vlastně tebe to rastie, hej? Dá sa povedať. Nebo já to spíš nevidím, no. Chápem, hej. Ale ako rastie ti, čo je to stále hore, hej? Viac menej. Jo, jde to, jako takhle, jde to nahoru, i šlo to jednu chvíli i dolů, ale to byla doba, kdy vlastně na Twitchi řádili follow boti, okay. Ale těch jsem se zbavil, ty nemám žádný, takže to jde jenom nahoru, diváci mi buď zůstávají právě v tom průměru kolem těch 20, nebo to jde nahoru,
A to stejný followeri i subové jako předplatitelé, takže jsem spokojený. Takže super, hej, dobré. Celkom mám ještě takovou otázku, ale se pýtám většinou youtuberu, ale spýtám se to aj těba, vlastně máš nějaký boom na kanále, že kdy vlastně... O, vlastně máš to lineu, vieš, ich... Měl jsem. Okay. Měl jsem po 3 letech, tak já jsem měl jednu dobu jeden stream, takový speciální 12-hodinový, konkrétně to si pamatuju ještě do dneška, to bylo z Watch Dogs 1 a Telltale Batmana. A právě to probíhalo tak, že já jsem obepsal asi 10 nebo 12 streamerů, jestli nechtějí jít na takovej menší v uvozovkách talk na ten stream. A vždycky jsem měl z toho 12-hodinovýho, to byla taková zároveň speciální záležitost, vždycky jsem měl z toho 12-hodinovýho streamu třeba hoďku, půl hoďku a pokecal jsem právě s tím streamerem o tom, jak přišel ke streamování a tak dál. Prakticky něco jako takovej menší podcast, k tomu byl do toho byl zasazený právě do toho streamu. A třeba jsem tam měl Kerberose, Mullerzy a tak dál. Spíš takový ty ne přímo úplně velký streamery jako Czech Clouda, Herdina nebo tak, ale takový ty středně velký by se dalo říct. Wow, okay, super. Takže to mi taky dost pomohlo, potom mi dost pomohlo, že právě díky tomuhle mě ty streameři věděli, takže mi dávali hosty a raidy, čili vlastně ty jejich diváky přenesli na můj kanál, někomu se tam zalíbilo a tak. To je super. Pak taky teda to, že často chodíš k nějakým streamerům, tak to taky udělá hodně. Já třeba teďko často chodím k Bublině, k Míše, se kterou jsem právě hrál to A Way Out. A máme asi na 60% spojený komunity. Wow. Což to jsem se koukal na ty statistiky, tak jsem si říkal, ty kráso. Jakože jsem to fakt nečekal. A pak ještě teda dost mi pomohlo raid od Herdina a od Czech Clouda. Wow, ok. Takže také velké bomby si dažil, hej, tak to. Dobré, a jo. Hráváš... Zasi 3 roky, no. Wow, pekne, akože. A ešte hráváš vlastne s Bublinou takto, ten Way Out, alebo ste dohrali, alebo teraz, jak to máte? Hele, Way Out sme dohráli za 2 streamy, ono to je dosť krátká záležitosť ako hra, ale mám v plánu, nebo ptal, ja som sa teda pořád nedočkal odpovedi, ono to taky, jasne. Ako když máš pak zaspamovaný Discord a nebo Instagram správy, tak je to těžší, to chápu, takže som sa jí ptal, jestli nechce se mnou někdy, protože já mám rozplánovaný momentálně celý rok, dá se říct, wow, na streamy, jako her s hrama, který budu dávat na Instagram do anket a lidi si z toho budou vybírat a tak dál, tak právě jsem se jí ptal, jestli nechce dát Dead Island 1 a teďko nově vycházela ta 2, že jo, tak 2 někdy na začátku příštího roku v koopu. Jasné. A pak ještě na Far Cry 5 a New Dawny, protože teďko právě než mi začínal ten Souls květen, tak jsem právě hrál ty Far Cry, že jo? Odehrál jsem 3 a 4 s DLCčkama a teďko po Souls květnu, kdy právě budu hrát v ten květen jenom soulovky, začínám tím Elden Ringem, pak budu pokračovat dál. Okay. Typuji, že jich stihnu možná tak 4 až 5, jako 11, kolik jich tam mám na webových stránkách, fakt nestihnu. Tak v červnu by jsem asi jako začínal tím Far Cry Primalem, jako pokračoval v té Far Cry sérii s těma dobrýma dílama ještě, než vyšla 6. A pak právě mám v plánu ty Far Cry 5 a New Dawny, tím, že to se uvidí, jestli to bude rovnou instantně po těch Primlech, anebo jestli to bude potom později, kdyby Míša souhlasila na ten koop, no. Jasné, co tak? Takže nějaký společný streamy ještě mám v plánu i s více streamerama a tak dále, převážně když ta hra má koop, tak se snažím na ten koop nějaký streamery sehnat a... třeba můžeme spolu v koupu něco zahrát taky, když to bude mít crossplay, že jo? Já to nemyslím, nehraješ, no jo, ty hraješ na počítači, že? Akože máme PlayStation 4, len akože jsem ho nezapol, tak rok asi vím, čiže, ale väčšinou... Jo, takhle, chápu. Akože máme zálohy, vieš, keby náhodou, ale nehrá, no.
Chápu. No. Děkujem za pozornost. No, tak jako mohli bychom dát v koopu třeba i něco my společně, to by nebyl problém, protože já v tom koopu převážně, protože ne, že bych neměl důvěru v lidech, ale převážně ty koop věci, tak hraju se streamerama jako dalšíma a tě fakt veškerý pohled ze všech těch stran na to, že ze všech ten stran prostě na tu hru. No a... Dobre, ja som malý streamer, nevadí? Ja mám iba 150 followerov asi, to je v pohode. No a to vôbec nevadí, ja nekoukám nejak na to, jestli je niekto veľký, nebo střední, nebo fakt akože ten giga veľký kanál, na to nekoukám. Ja proste, když sa mi ten streamer líbí a baví mne to u nej, tak sa ho na to optam. Vidíte, to je... Ale práve... To je super. Práve, no áno, kvôli osobnosti. No akože ty si ako super osobnosť, tak akože nepozražám čísla, tak sa mi páči ako na tebe. No, ďakuj. Ale práve teda spíš hrajú ty co-op záležitosti, buď s mým moderátorama, ve ktorých mám najväčší důvěru, že jo, protože mi spravujú kanál a všechno tohle, nebo potom s dalšíma streamerama, který, aby teda, jak jsem říkal, byl pohled na tu hru ze všech těch stran. Jasno. A multiplayer pak hraju se všema. Takže skopy spíš se streamerama a moderátorama, no. Wow, okej, super. Dobré. Či vlastne odpovedal si viac menej viacero otázok, ale je tu ešte jedna taká hlavná otázka vlastne o netového streamovania, to je, že aký je tvoj cieľ v tomto všetkom? Můj cíl ve streamování je takovej, že já to řeknu fakt jako na féra, protože vás se toho bát nebudu. Hele, chci dosáhnout toho Twitch partnera kvůli těm možnostem. A další věc je taková, že bych byl rád, kdyby mi vyšel full-time streaming, to znamená, že prostě by jsem byl OSVČ a jel bych jenom streamy a to by mi vydělávalo tolik, aby mě to uživilo, splatil bych toho, z toho třeba nájem a tak dál. Takže full-time streaming je momentálně můj největší cíl ze celého mýho streamování na Twitchi. Okay, super. S tím partnerem. A hlavně teda, hlavní věc je pořád bavit ty lidi. Má tu komunitu, jasné, chápem, hej, dobré. A komunitu, áno. Máš aj nejaké číslo v hlave, že by si, koľko by si chcel mať napríklad followerov, subscriberov, akože tak, že keď si povieš, že toto číslo chcem napríklad, alebo live. Hele, takhle, ohledně live diváků, tak já čísla, jakože já jsem je hodně řešil v minulosti, ale teď už je fakt skoro vůbec neřeším, takže čísla mi jsou popravdě nějak tak ukradený, tím, že ohledně followerů, tak to už úplně neřeším, jo, protože to jsou prostě jenom vlastně, jsou to čísla sledujících teda, ale stejnak. Z těch followerů, co máš, tak ti tam přijde jenom malý procento, to je jedna z věcí. A druhá z věcí je taková, že třeba pak ty lidi mají, že jo, rodiny, nebo už jsou tady prázdněný nějakou prací nebo tak, tak na ty streamy nemají tolik času. Je samozřejmě ten follow potěší a všechno tohle, ale... Neřeším to z toho důvodu, že na Twitchi, za prvý, řádili na Twitchi ty follow boti, teď už asi neřádí, to nevím. Uh-huh. Za druhý, follow je vlastně jenom nový čísílko, nový přírůstek do komunity, což je fajn, a hlavní věc teda toho follow je taková, že když si to dotyčnej zapne, tak dostává upozornění na ty streamy. Uh-huh. Ohledně subů, tak to bych, to už jsem dosáhnul, to jsem měl víc jak 100 subů. Wow. A že jo, suby se, že jo, normálně, když to je třeba nagiftovan, tak to padá, že jo, prostě. Jo, takže většinou se můj subcount točí kolem, to je i na Twitch trackeru vidět, myslím, točí kolem tak 50 až 100 max, možná občas i přes 100 právě. Takhle někdy, jako více jak 100 subů jsem neměl. A ohledně diváků, tak když budu mít ten průměr 75 diváků, což je potřeba na Twitch partnera, tak budu spokojený. OK, super, takže vlastně máme tvoj cíl, hej, viac menej, že ak, čo si teraz vymenoval. Nebojí sa vlastne toho, že vlastne čím viacej divákov, akože tým viacej roboty s nimi bude, že akože, vieš čo myslím, že... Vím, co myslíš, ale toho se nebojím, protože právě já, jak říkám, mě teda na stream chodí většinou 3 až 4 moderátoři, ale já jich mám celkově 7, protože mám nějaký v záloze, kterým třeba stačí jenom napsat nebo tak, a oni prostě dojdou. Mm. No a
Toho se nebojím, možná se bojím jenom toho, že občas nějakou tu zprávu přehlídnu, protože to se mi děje už i teď a to mám průměr diváků kolem 20 až 30, mm-hmm. Jo, beru v potaz víkend a občas i všední dny, když se zadaří přes všední dny, je to právě takových těch 15 až 20, ale i přes ty všední dny se mi to děje, že tu zprávu prostě přehlídnu, protože ten chat buď moc rychle jako letí, nebo právě jsem u nějakého boss fightu, či v zápalu boje, jak jsem říkal. Jasno. Nebo mě v té hře něco zaujme a absolutně mě to prostě pohltí, takže pak ten chat úplně vynechal. čili to je jediná věc asi, čeho se bojím, že ten chat nebudu už tolik stíhat, ale jinak asi to bude v pohodě, jako já popřípadně, že jo, tak jak mám přímo... Já mám primární monitor takhle před sebou, to mám právě nahoru, a vedle mě mám monitor, kde mám zapnutý jenom OBS, kde právě mám ten chat a veškeré ty věci, takže někdy by tam fakt někdo opravdu dělal bordel a neměl bych tam klidně ani žádného moderátora, protože třeba by někam brzo stávali, nebo by prostě tak museli jít brzo spát, tak jednoduše mi stačí jednou kliknout. Jasné, chápu. Čili toho se extrémně nebojím. Jasné, však si Valgren. Přesně tak. Tak, dobré. Tak to je super, vlastně, akože, než väčšina, akože pár streamerov vlastně toho bojí, vieš, že vlastně, akože chcú mať takúto malú komunitu a vlastne to im stačí, vieš. No, že ty si vlastne jasný, ten ambiciózny, vieš, že vlastne si ísť akože hore, vieš, proste, že ja chcem môj cieľ dokázať, dosiahnuť, vieš, a kapre, že to je super, ako sa mi páči vlastne, hej. Čiže vlastne, ak by sme si to vlastne spravili nejaké akože finálne, ja neviem, jak to povedať, nejakú finálnu vec v tomto všetkom, vlastne vieme, čo robíš dobre, vieme, čo robíš zle, hej, vieme tvoj cieľ. A vlastne, ty spávam, že moc akože není tam čo zmeniť na to, čo robí zle, hej? Čiže vlastne len časom akože môže, hej? Že vlastne nejakými raidami a takýmito vecami vlastne si dosiahol svoj cieľ jedného dňa, ale že len chýba ti čas. Proste len časom akože stúpa ti to krásne teraz, hej? Je ti to stále hore. Čiže takto o rok môže budeš mať o mnoho viac, hej, tých followerov, subscriberov a tak ďalej. Jo, ja si myslím, že ako za rok, práve za tenhle rok, konkrétne 2023 do začátku roku 2024, tak z followerů bych takových 3000, když to přeženu, minimálně 2,5 mohl mít, a ze subů tak kolem těch 50 až 100 se to bude točit vždycky, takže tam není co měnit. OK, jasné, super, hej, čo vlastne robíš všetko viac menej dobre, hej, čo vlastne len musíš tam akýby zotrvať viac menej, hej, nejaké spolupráce so streamermi ešte si spravíš možno a tak ďalej, nejaké kopky a tak, čo je super. Dobre, čo vlastne, super, povedal všetko na rovinu, tak jak má byť. Teraz preberieme vlastne inú tému, a to je vlastne toxicita, čo sa s ňou stretávaš často, máš s ňou nejaké zlé skúsenosti, dobré skúsenosti, no dobré asi ne, ale chápeš. Toxicita u mňa na streamech? Napríklad, no, že... Či si ju zažil? Co to je? Ne, dělám se jí srandy, ale hele... toxicita u mňa na streamech, tak... no, jako... Jo, přímo toxicita, tak u mě se řeší tak, že já fakt nechci mít toxickou komunitu a tak dál. A když tam je někdo hodně toxický, absolutně kvůli nějaký prkotině, tak prostě buď ho, že jo... 10 minut timeout a když ani to nepomůže, nebo nejdřív varování, že jo, pak až ten timeout, když jako varování nepomůže, tak je ten timeout, když potom jako nepomůže ani ten timeout, tak musím ho permabannout, úplně jako fuč pryč, aby jsem tu komunitu neměl toxickou. Jasné. S tím, že jako já jsem to párkrát zažil, já jsem měl vlastně s Agraelovo bratrem, s Growim, ne přímo s ním teda, ale s jeho moderátorským týmem, dá se říct, beef, a já si už ani nepamatuju kvůli čemu, ale bylo to vlastně, byl to do rok 2020 právě ze začátku, co jsem ještě nějak začínal s tím streamováním. Nějaký klipy z toho tam jsou na mým kanále, pak popřípadně furt taky, kdyby ses chtěl zasmát. Ale jednoduše, já jsem byl u Growyho na Discordu, nějak jsem si tam psal a pak dál, a pak jim nějak přeplo, a prostě mě z ničeho nic přestali mít rádi a začali na mě být toxický a tak dál. Jasné. A já jsem často chodil i k art streamerce Kleině, kde právě jsem byl od jejich začátků. A tam jsem přestal chodit z toho důvodu, že tam byli právě taky a byli na mě toxický. Jasné. Čili...
Ale sranou vlastne, jako ste... 15 rokov vtedy, hej, 15 let, cca 16 možno. 15-16, no. Ako... Takže jako to normálne som zažil ako toxicitu na internetu, ale teďko poslední dobou to nezažívam vôbec, pretože sa proste viem, jak sa zachovať a poprípadne, jak sa o to postarať. Třeba taky platí to, že když ten človek je toxický třeba přímo na tebe, že přijde a instantne začne být toxický, a položí nějakou, dejme tomu, toxickou otázku, tak ty na ní normálně v klidu odpovíš. A on pak je jako, že si řekne podle mě něco v tom smyslu, že ty vole, já jsem ho chtěl naštvat, ale nepovedlo se to, tak asi jako to nejde, no. Takže třeba takhle se mi párkrát stalo to, že tyhle toxický lidi, který byli toxický, tak tímhle způsobem jsem do své komunity dostal a toxický nejsou. Jasné, chápem. Takže... chápem, hej. Čo vlastně jako, že má s těm zkušenosti, víš, že je zlá tak dále, hej, čiže no, chápem, ne. Ale vlastně, překvapuje na tebe, že vlastně ty máš teraz 18 let, hej. Čo vlastne si akože môj, no akože druhý, najmladší účastník vlastne tohto leskastu, čo ako sranda, a vlastne ide o to, že vlastne, že ak si akože vyspeli inteligentne a tak ďalej, proste akože na svoj vek celkovo, vieš, že proste, že máš to ako skalkulované a tak ďalej, vieš, tie veci. Som akože na tebe páči v tomto, hej, že ako super, že ako veľký rešpekt. No. Ale vlastne aspekt tej toxicite vlastne poprosím ešte raz každého, vlastne robím to pri každom podcaste, hej, aby ste prestali byť toxický, nikdy neviete, čím ten človek si prežíva. Môže byť nejaké zlé obdobie, depresia a tak ďalej, niečo s rodinou, niečo zlé a vlastne vy len dojete, ste na ňo toxický a môže nebodaj ten človek zobrať život alebo spraviť niečo zlé. Čiže preto vás poprosím každého, nebuďte toxický a radšej tomu človeku pomôžte, hej, a zahrajte si s ním alebo čokoľvek a spravíte o mnoho lepšie týmto ako toxicitou. Tak ďakujem. Já jenom souhlasím, přesně tak, moje slova, protože fakt jako nikdy nevíte, čím si ten člověk prošel nebo prochází. A může třeba spadnout do drog, do alkoholu, nebo si sebrat kvůli tomu život, jenom kvůli nějaký absolutní prkotině, takže toxicita je velký špatný a nedělejte to. Tak, dobré, pěkně. Dobré, či toxicitu vlastně uzatvárám tímto. Teraz si prebereme vlastne to napríklad odporúčanie novým streamerom. Ja som napríklad nový streamer, a keby som napríklad odporúčanie, o ty už si nejaký ako zabehnutý, hej, či let, to deláš, máš nejaké skúsenosti a tak ďalej, no. Čo by si vlastne nejaký odporúčal ako novému streamerovi napríklad, ja chcem zajtra začať. Jo, co bych ti doporučil instantně, kdyby si to první den chtěl zítra, dejme tomu, začít. Okay. Jednoduše bych ti doporučil to, že... Už od začátku měj tu kameru, těch lidí přijde víc, protože prostě chtějí vidět reakce toho streamera, nějaký den události v té hře třeba, nebo jenom u těch videí, nebo tak dál. Takže už od začátku mít tu kameru, nezačínat jako já bez kamery, jenom s komentářem a mikrofonem, protože od toho se blbě odráží. A ještě kor v dnešní době, kdy pomalu, ale jistě... Twitch umírá, taky banuje ty velký streamery a všechno tohle, že jo, takže lidi odchází. Sice ze zahraničí spíš víc než z Česka, ale chápeme se. Jasne. Takže to je jedna věc, mít ze začátku kameru. Bavit se hodně s tím chatem, mít tu velkou interakci. Ze začátku třeba já sám jsem si předpřipravoval intra. Vlastně jako takový to, že co řeknu ze začátku a tak. Okay. Že to je taky dobrá věc podle mě, tím, že to nedělám doteď, to normálně nějak vždycky dám z patra, ale ze začátku jsem to dělal, protože nikdy jsem nevěděl, jak začít, nikdy, okay. Ani jak skončit, takže to jsem měl takhle připravený vedle sebe na papíru. No a jinak, jako, jak jsem říkal, no, spíš ze začátku tak... Lidi spíš víc baví ty multiplayery, když si s ním můžeš zahrát, nebo s nima můžeš zahrát. Já zase vybral tu těžší cestu, protože mě prostě na tom streamu ty multiplayery nebaví. A vybral jsem si tu cestu právě příběhových story her. Jasné. Jako je třeba Zaklínač, Battlefieldy, že jo, tím Battlefield jedničkou, tím jsem začínal kampaň, to jsem nehrál multiplayery mimochodem. Jasné, chápem. A tak, takže spíš bych začal těma multiplayerama, než příběhovkama, pokud teda nechceš mít takový hardcore mod, dá se říct. Okay. Potom hodně interakce s tím chatem, ze začátku kameru, nějaký kvalitní mikrofon, ne mikrofon z Lidlu za 50 korun. Jasné. A...
a dát i víc do té techniky takhle spíš do začátku, protože ty lidi pak vidí tu kvalitu a budou tam častěji a zůstanou v té komunitě a tak. Jasné. Takže je to hodně i na té technice a na tom hardwareu. Ok, ok. Vlastně toto otázka jako pokládám väčším streamerom a kamerka tebe, hej, že vlastně sa na nás pozerajú aj tí menší streamery, alebo tí, čo môže chcú začať, vieš, tak vlastne aby vedeli od teba nejaké rady a tipy, že ako začať vlastne svoj prvý stream. Ešte teda, jestli môžu dodať, sorry, že ti do toho skáču, tak třeba právě domluvit se na nějakých těch společných streamech s nějakým daným streamerem taky, to taky dost pomáhá popřípadně i do začátku. Mhm, okej, okej, dobrá. Takže to je taky docela dobrá věc. Jasné, chápem, okej, okay. Vlastně jakože, to si něco povedal, či? Obo se len nadýchol. No, ještě jedna věc, když ten daný streamer má možnost odměny za body, věrnostní body konkrétně, navrhni nájezd na kanál, tak já jsem ze začátku často dělal to, ono to teda v tom roce 2019 na Twitchi ještě nebylo, ale v tu dobu, co to přišlo právě na Twitch, tak jsem dělal to, že jsem u toho streamera byl, a právě jsem takhle farmil ty body a využíval to. Mm-hmm. Okay. Čili to je dobrý taky využívat popřípadně do začátku tuhle odměnu, když ji mají ty streameři. Jasné, ok, super, pěkně povedal. A to je všechno z těch rad. OK, čo vlastne išlo o to, že vlastne ja som akože youtuber, hej, viac menej, akože youtuber, riešim, akože som strašne maličký, mám 1,6 tisíca iba vej subscriberov a tak ďalej na YouTube. A vlastne išlo o to, že ja som čo robí ako podcasty s vami, so streamermi z Twitchu, napríklad, vieš. Teraz vlastne mal som akože prvého typka vlastne, oldschoola, neviem, čo poznáš, to je jedna si. A vlastne... Nepoznám, ale nevadí. Z Gaming Nestu, hej. No vlastne... jo, tak gaming neznám, ale nepoznám vůbec oborce. Ok, ok, tak vlastně išlo o to, že aby som sa akože vžil do vás, že vlastně do streamerov, že ako to vlastně funguje, tak som založil akože Twitch kanál, vieš. A fakt akože tie prvé dni, akože som tu bol sám viac menej, vieš, akože nikto, že nula live views, vieš, čo myslím, že proste, aby som vedel, že aké to je vlastne začína ten Twitch, vieš, vlastne, že tu nikto není napríklad 3 hodiny, potom niekto vidie, vieš, a tak ďalej. Akože ma to dosť ako chytilo, vieš, tom to, že vlastne noví ľudia, nová komunita a tak ďalej, že proste nové skúsenosti s ľuďmi, vieš. Čiže tak, jo. Čiže akože, preto som si vlastne založil aj ten Twitch, ale to je jedno. Dobre, celkom... To je dobrý, je to je dobrý rozhodnutí. Hej, ďakujem. Je to ešte niečo, čo by si vlastne chcel spomenúť ohľadne toho streamovania, alebo tak, predtým ako sa presunieme na ďalšie témy? A já jsem všechno ohledně toho řekl, jako ty rady do začátku jsem řekl a ten zbytek si myslím, že taky, takže můžeme jít na další. Či jdeme na další, dobré. Celkovo vlastně si mi vzpomenul, že máš jakože dost rád jako hobby, že Photoshop. Že vlastně to je jakože tvoje top 1, dá se povedat, že? Dá se říct, jo. Dá se říct, že vlastně jako s Photoshopem robíš, máš s tím jako velké zkušenosti a tak dále, hej, čiže jakože... Hele, s Photoshopem, tak to jsem k tomu přišel tak, že já jsem natáčel chvilku i videa na YouTube, jako klasický, jako komentovaný let's playe. A na to logicky, aby to mělo nějaké jako v uvozovkách úspěch, tak potřebuješ dobrou náhledovku. Dobrý thumbnail. Takže s tomu jsem přišel pak k Photoshopu s tím, že teda spíš jako ne přímo samotný Photoshop, ale dělám v Canvě. To je na netu a je to právě to stejný jako Photoshop. A je to právě zadarmo, nemusíš za to nic platit a tak dál. Jsem si vybral tu zdarma možnost. No a právě v tom momentálně jsem dělal ty náhledovky. Ty náhledovky mi zůstaly doteď, ty dělám vlastně na záznamy ze streamů, tak ty dělám. To mě i furt baví. Potom v tom dělám rozvrhy týdenní toho streamu. Tam mám udělaný šablony a pak to jenom měním. Jasne. No a jinak jako edit takovej, že udělat takový srandičky, že vyměnit někomu obličej a tak dál, tak to bych zvládal taky v klídečku, takže jo, dá se říct, že ten Photoshop dělám dost. Okay, okay. A baví mě to právě. Baví tě to, hej. Ale spíš je to taky hlavně, že jsem toho Photoshopu zůstal kvůli tomu Twitchi. Okay, okay, okay. A Instagramu teda taky. Tak, jasne, chápem. Dobre, dobré, čo vlastne Photoshop, hej, tieto veci. A vlastne ďalšia otázka, čo vlastne, všimol som si u teba vlastne v popisku, že si pod Jira Industries, čo to znamená? Hele, Jira Industries, co znamená? Já jsem, takhle, já jsem pod streamerským týmem ještě, to jsem ti tam zapomněl napsat, to se omlouvám, ale jsem ještě pod... streamerským týmem This Is Art, což je vlastně streamerský tým Rota Veldna.
když ještě působil na Twitchi, teď přešel na YouTube, ale v tom jsem furt a hlavně jsem i influencer pod Jira Industries, teda znamená to, že Jira Industries je společnost, která právě může takhle dohazovat jakýkoliv spolupráce, zvetě na akce, jako třeba předpremiéry filmů do kina, třeba do Cinestaru nebo tak. Okay. A celkově to funguje jako taková influencerská společnost, která umožňuje se tím influencerům takhle, ať už na Instagramu, TikToku, Twitchi, YouTube, prostě posunout dál. Mm-hmm. A hlavně i ty firmy, hlavně je to pro firmy, ty si tam je seznam těch influencerů a to si tam projedou a vyberou si třeba tři a z těch tří pak to rozseknou, koho si vyberou jako úplně posledního. Jasne. Jakože komu dají tu spolupráci nebo s kým by chtěli spolupracovat. Takže to spíš je pro ty firmy na spolupráce, ale i pro ty influencery na ty předpremiéry a tak dále, je to taková takováhle firma, no. Dobre, společnost spíš. OK, super, pěkně jste vysvětlil vlastně například. Hlavně ještě, abych dodal, tak tu společnost vede Speaker Jira a můj brácha Petr Bouberle, tímhle ho i zdravím, takže. Wow, OK. což mi zároveň dělá, on mi zároveň dělá brácha právě i manažera, dohazuje mi ty spolupráce a tak dále. Wow. Takže. Wow, tak to je úplně super. Čiže vlastně super si načal další tému a tím jsou vlastně sponsoring. S kým vlastně máš spolupracovat vlastně? Či to můžeš vzpomínat, jak to funguje? Asi to můžeš? OK, spolupráce mám se stario.io, což je vlastně stránka, kde si můžeš koupit různý videa. Já tam mám nastavenou cenu od 150 korun až po 750 korun. Těch 750 korun je pro firmy, když chtějí nějaký jako přímo nějaký video na míru ohledně jejich produktu. Okay. Přímo poslat a oni to pak můžou hodit na nějaký stránky a propagovat to takto díky tomu a tak dál. A od těch 150 korun je to vlastně pro osobní využití. Já jsem to vlastně tím, že když to dotyčí. Uh-huh. Je to vlastně otvorené teraz například a vlastně tam jakože Václav Boubelík, hej? Tak, to si ty. Tam mají sice špatně moje příjmení, já už jsem jim to psal, ale já už na to nemám reálně nervy, jo. Teda jsem to doklepal, sorry. Ne, to je v pohodě, u tebe je to v pohodě, ale moje příjmení je Bouberle, a ono už to bylo změněný. Ale já jsem po nich chtěl banner pod stream, aby šlo prokliknout pod streamem právě ten můj link a otevřelo se to Stario přímo na mě. OK, jasně. Oni to zase, ze začátku tam bylo Boubelík, což jsem jim psal, ať to opraví. A teď to udělali znova. A psát se mi jim znova nechce, protože by museli dělat novej ten banner a tak dál. Takže momentálně jo, jsem tam pod Václavem Boubelíkem, no. Dobrá, a vlastně to akože chytila ta věta, že je budoucí hvězda českého Twitche, podpoří jeho tvorbu za koupením vzkazu, hej? Čo vlastně budoucí hvězda. Hmm. Super, to se mi páči. Dobré. A vlastně, ako to funguje teda? Například, ja si kúpim teraz za 150 káče osobně jako využití, hej? Že si to akože kúpim a vlastně, že to teraz stane například, že? Ale, když si to kúpíš za 150 korun jako využití, tak si tam napíšeš, co ode mě v tom videu chceš říct, pro koho to má být, jak to má být, jestli to má být narozeninová pozvánka, přání narozeninový, přání k svátku, cokoliv jinýho, nějaký prank call na někoho, nebo nějaký prank video na někoho, takhle. Mm-hmm. A ono mě se to pošle na e-mail, že si to někdo koupil. Mm-hmm. Já přitom, když třeba v tu dobu budu mít čas, tak jednoduše zapnu kameru, zapnu OBSko, nahraju to video. Jasno. Hodím to do cloudu Staria, tomu dotyčnému se dostane to video a mně přijde s nějakou samozřejmě nějakýma procentama, co si bere i to Stario, tak mi přijde třeba těch 150 korun jenom za takovýhle krátký video. Wow, pěkně. Díky tomu. OK, super, akože link najdete dole v popisku určitě, hej, na pana tu Valgrajena. Kdybyste si na to chceli pro nějakého kamaráta pro sebe vlastně nějakou větičku, hej, vlastně tu panu Valgrajenom povedať, tak kludně. Děkuji. Děkuji. Dobré, a další spolupráce, vlastně to bylo Stario například, hej? Tohle bylo Stario, no. A další spolupráce, který mám, tak to mám s chladnýma zbraněma, teďka EU, a zároveň je do toho zapojený i Army Fantasy, CZ.
Jedná se o stránku, právě jak tady nade mnou můžete vidět ten meč tady takhle. Vidím, hej. Jo, tam prostě ten meč a katanu za mnou s nějakýma těma dalšíma věcičkama, tak to mám právě od nich. Tak právě mám s nima spolupráci. Momentálně, co mi bylo řečeno, tak jsem u nich top jednička, což jsem docela koukal, protože u nich je i dost lidí. Pěkně, pěkně. A jednoduše právě, pokud si chcete koupit jakýkoliv takhle věci do přírody, nebo meč, nebo takhle jako repliku, co mám já za sebou, nebo katanu za sebou, jako takhle na výstavu, či na nějaký jako využití, či popřípadně kuchyňský nože tam mají taky a celkově takhle věci s, jako repliky z filmů, her, seriálů, věci do přírody a tak, tak to tam mají, tak tam mám právě slevový kód VAL10 pro 10% slevu na jejich veškerý produkty, pokud to není zrovna produkt, který je ve výprodeji, anebo pokud to není produkt, který je značkový typu CAT, nebo cokoliv jinýho. Wow, ok, pěkně, pěkně. Takže to spolupráce je právě taková, že mám jenom slevový kód a sbírám postupem času využití slevových kódů, s tím, že momentálně jich mám 29 využití, až jich budu mít, teď jsem měl limit právě 20, proto mi posílali ten meč. Wow. To mám za sebou. Wow. Ten Kingslayer's Game of Thrones od Jaimeho Lannistera konkrétně. Wow. A tu, jo, tady malom jsem zapomněl zmínit, tady takhle, ten Black Panther, tak ten je taky od nich, ta basta právě, tahle, je to z pryskyřice dělaný a je to fakt pěkný. Wow. Takže je mají tam i Ironmana a Marvel věci tam jsou taky. No, takže jednoduše postupem času sbírám kódy, tím, že za určitý limit kódů mi pošlou jejich produkt do určitý ceny v mého výběru a až jich bude více jak 100, tak už z toho budu dostávat právě, když někdo využije ten slevový kód, tak z těch 10% dost jakoby slevovýho kódu dostanu právě těch 10% z toho produktu. Ok, jasné, tak možná super, jakože vám pěkná spolupráce, hej. A pak ještě teda mám poslední, která mi teďko vyšla nedávno, za co jsem docela dost rád. Vyšel mi G Fuel, možná znáte, energetický nápoje, a to teda funguje rovnou tak, že za že mi teďko ze začátku samozřejmě poslali produkt na oskoušení se shakerem, protože že jo, to je v tom, je to takový ten prášek. Mm-hmm. No a jednoduše to už je přímo placená spolupráce, že z toho budu mít nějaký ty kačky, no. Tak nám hra, bo. Nebudu říkat teda radši přesně, kolik v rozmezí, aby to, kvůli smlouvě, protože smlouvu ještě nemám. Mm-hmm. A nevím, co tam právě bude, tak pro jistotu. Ale právě to bude přímo už takhle placená spolupráce, s kterým mám další jako radost. Wow, velký respekt, gratulujem, jakože wow, pěkně. Jako G Fuel jsou jakože dost velký jako v tomto, že jako na trhu, víš, věc měnějí, čiže jako pěkná spolupráce, no. Jsou, no. Jsou právě, to jsem se i divil. Ono to není teda přímo jako G Fuel, on je to obchod, který G Fuely prodává, ale i tak, jako z toho mám dost velkou radost. Tak super, potom. Protože já jsem byl na výběr, vlastně oni si vybrali Opata a mě, a vybrali si mě místo Opata. Hmm. Mě dali přednost k Opatovi, wow, který je o něco větší, nebo co o něco, o dost větší. Hej. Takže, wow, okay. Takže jako, to jsem si sám říkal, že ty vado, tak to jsem nečekal. Tak to je velký respekt, wow, pěkně, jakože klaním se před tebou, jako pěkně, pěkně. A to, že máš 18 let, tak prostě jakože jdeš bomby, víš, co se na tebe páčí strašně, že nehrá se za Steam, víš, prostě jdeš jakož na ostro. S tým mečom, víš. Vzal jsem to do svých rukou, jak se na Hej. Dobre, dobre. Celkovo ešte je tu niečo, by si chcel spomenúť ohľadne napríklad toho sponzoringu a takto, že vlastne to už asi sme všetko prebrali. Ohľadne sponzoringu, tak to máme probraný, si myslím, všechno jednoduše. Hele, ohledně sponzorů, pokud jste jako takhle průměrem velký streameři jako já, nebo ještě o něco menší, nebojte se napsat e-mail nějaký firmě, která by mohla vám nabídnout potenciální spolupráci. Třeba vám to vyjde, nikdy neříkej nikdy a jediný, co vám to sebere, je pár minut vašeho drahocenného času domlouvání té spolupráce, protože třeba ty chladné zbraně jsem si domlouval já sám, wow, a trvalo to v přepočtu tak hodinu a půl možná. Pak teda přišlo to Jira Industries a to Stario a G Fuel, mám díky nim na smlouvu. Wow, ok, super.
Dobre, či vlastne tým pádom uzatvárame tieto témy, hej, a presúvam sa za ďalšie témy, a to je vlastne posledná časť Tutleskastu. Keď sa ťa vlastne budem pýtať nejaké otázky, ale vlastne ty budeš na ne odpovedať. Otázky sú rovnaké pre tých, čo sledujete Tutleskast, a len vlastne odpovede sú vždy iné, a to je tá sranda na tom. Aha. Akorát sa, to sú také klasické, ono, hej, napríklad, že máš nejaké životné moto, ktorým sa riadíš, alebo nejaké také. Životní moto, jestli mám nějaký. No, například, že také, že... Že moje životní moto je takový, že biješ si za svým cílem a nenechej se nikým ani ničím zastavit, protože žiješ jenom jednou a není to jako ve videohře, že by si se respawnul. Takže tohle beru jako takový životní moto. To je super povedané. Čo vlastně jakože aj keď, akože napríklad, keď som začal na YouTube, alebo aj ty, keď si začal, tak vlastně nevím, či si to hovoril kamarátom a tak okoliu, ale vlastně oni byli většinou taký, jakože okolie, hej, že ha, ty si YouTuber a takéto věci, alebo ty si Twitcher, nevím, či si to zažil, alebo... Říkal jsem jim to, ví o tom, pár lidí právě ze třídy, teďko ze střední i ze základky na ty streamy furt chodí, aby jako nečekali, že budu mít takovýhle boom. Přesně. No. A právě se mi taky říkali, že jako, že to nemá smysl a tak dál, ale já jsem se nenechal prostě jako do toho kecat zastavit a furt jsem pokračoval dál a teď jsem tam, kde jsem. Pěkně, jakože išel za svým cílem prostě, jakože krása. Čiže to vlastně to je tvoje životné moto věc méně, hej? Dobrá. Jo. Dobré, taká otázka vlastně spánok, jako najdlušie si vydržal vlastně nespať, co týká hrania například? Minulej rok zrovna to bylo. Řekl jsem si, že se hecnu a dám 24-hodinový stream, který jsem samozřejmě dal úplně v klidu. S tím, že já jsem si nechtěl, jo, já jsem nebyl nějak extrémně unavený, já jsem si nechtěl jako... nevadí, když řeknu zprostý slovo? Nevadí. Jo, Nastě, jednoduše. Nechtěl jsem si dojebat po těch 24 hodinách spánkovej režim, protože v tu dobu jsem chodil spát o půlnoci, doteď chodím spát prostě o půlnoci a už jsem na to tak navykl, i občas přetáhnu na jednu ráno, ale díl jak v jednu ráno spát nechodím. Jednoduše jsem zůstal kvůli tomuhle vzhůru 40 hodin a pak mě o půlnoci absolutně jsem zalehl do postele a vyplo mě. Wow. Takže 40 hodin. 40 hodin, ty vole. Jaká to byla hra, alebo co to vlastně, či si to nějak kombinoval, alebo? Hrál jsem v tu dobu, tak jsem hrál Batman Arkham City. Ok, ok. Dobré. A tuto jednu hru, hej, 40 hodin si šel. Batman, ne, 24, ale pak jsem právě, 24 hodin to bylo ten stream, ale pak jsem byl právě vzhůru až těch 40 hodin, protože jsem si nechtěl právě jako ten spánkový režim prostě zničit. Takže hrál jsem Batman Arkham City od začátku až do konce. Ok, chápem, jasné, dobré, jasné, v pohodičke. Či vlastně teoreticky si zodpovedal další otázku, že deň alebo noc, čo máš radšej? Ještě počka, ještě jsem si teď jak vzpomněl, že nebylo to vlastně jenom Batman Arkham City, já jsem se k tomu Batmanovi Arkham City vracel, potom víc k ránu, kdy bylo víc světlo, asi kolem 5. ráno, protože jsem začínal v 8 ráno. Okay. A v noci jsem hrál Outlast, jedničku, jestli znáš. Okay, jasné. Tu jsem odehrál taky úplně od začátku až do konce, takže dvě hry ten stream byly, ne jedna. Wow. Ok, dobré, super. A vlastně divákov si mal, hej, tak to, jakože přesledoval. Jo. Jako přes tu noc, tak samozřejmě, já to občas dělám taky, co se klidně přiznám, zapnu si stream na pozadí a usínám u toho, mám to jako takovou pohádku na dobrou noc. Takže jo, jako to tam samozřejmě chat v tu noc moc nejel, pár lidí tam bylo se mnou přímo v chatu, ale jako diváci se drželi, takže to je fajn. Wow. To si to jako jsem rád. Klidně jako někdy to udělám znova takhle přes letní prázdniny, a než nebudu mít tolik školy a tak dál, to problém dělat asi nebude. Za nějaký určitý goal nebo něco takového. Například, no. jasné, ok. Že tohle právě bylo za sub goal, myslím, že jsem si jen tak neřekl, že si dám 24 hodinovku, že jako takový blázen nejsem, ale měl jsem to za sub goal, no. Ok, jasné, chápu. Čiže vlastně tvoje budoucí sub goal už máš nastavený, či ještě ne? Zatím. Můj momentální sub goal je takovej, že já budu mít díky tomu, když se to hitne, tak teďko jsem říkal, že
Když se to hitne do konce tohoto týdne, to znamená, že poslední možnost byla včera, tak bude v pondělí toho 1. května 12-hodinový stream z Elden Ringu, ale ono se to nehytlo, takže můj momentální sub goal je pořád těch 75 subů, teď jsem asi na 57 nebo nějak tak. Okay, okay. A bude potom karaoke stream. Vemu si Spotify lyrics a budu prostě zpívat. Bude karaoke stream, taková zábavička. Já a zpívání, no, to bude něco. No, a takhle s tím Elden Ringem jsem to udělal vlastně tak, že vlastně já chci i zítra poprvý zkusit svůj první donaton. Pač chci vědět, jak to bude probíhat, chci to mít nastaven třeba do budoucna a tak dál. Mm-hmm. Tak jsem si řekl, že klasický normální ten stream zítřejší by byl tak na takových 8 hodinek, protože je státní svátek, že jo. A za každou stovku se ten stream prodlouží o 10 minut a bude to moct být prodloužený až do 2. května do půlnoci právě kvůli škole. Yeah. Jinak bych klidně jako to nechal neomezen, ale kvůli škole, no. Ale jinak momentálně ten sub goal, konkrétně když vemu, tak je 75 subů na karaoke stream, který mám nastavený. A jinak donate goal, tak ty tam mám dost často. Protože prostě, když můžu, tak si to nastavím, že jo, a momentálně můj mobil je starý 6 let. Aha, okay. Takže už prostě ten důchod potřebuje, jako funguje všechno v pohodě, jak má a tak dál, běhá rychle, je v klidu, ale jak je starší, jak už má prostě zaplácaný úložiště, má to nafouklou baterku, všechno tohle. Jasné. Takže jako dá se s tím fungovat, ale řekl jsem si, že půjdu do něčeho lepšího a právě jsem nastavoval donate goal na iPhone 13 klasickou 128 GB, tak jsem zvědavý, kdy se to vybere, no. Okay, okay. Právě i na tu kameru, kterou mám momentálně, jsem dělal donate goal. Wow, okay, okay. S tím, že já jsem zaplatil čtvrtku a tři čtvrtě vybrali lidi. Wow, velký respekt, hej, pěkně, jakože dobrá komunita, ve stelku, jakože páčila mi to celé okolo toho. Jo, já jsem za ní mega moc rád, za moji komunitu. Jako pár individuí tam bylo, ale jako fakt jsem za ní teďko momentálně dost rád. Jasne. Že je fakt takhle v klidu, není toxická, umí se chovat a tak. No okej, okay, okej, okay, dobré, super, akože. Či keby ste ale potom hľadali ako nejakého kľudného streamera, ale aj kľudnú komunitu, tak to je pán Valgren, hej. Kľudne si povedali, potom však vlastne linky budete mať dole v popise tohto videa. Dobre, či vlastne môžem sa vrátiť mojim otázkam, alebo chceš ešte niečo komu už asi? Ale môžeme spátky k tvojim otázkam. Dobre, dobré, či vlastne deň alebo noc? Čo máš radšej? Hele, co mám radši? Den nebo noc? Já sám osobně, když hraju, tak spíš radši hraju, koukám na filmy, seriály a tak dále, přes noc. Mm-hmm. Ale přes ty všední dny to právě mám, že jo, kvůli jako takhle, já bych normálně streamoval, když to vemu ve streamování, tak to bych nejradši streamoval každý den od těch 9 dopoledne, jako mám víkendy nebo prázdniny, nebo prostě státní svátky, cca na takových těch 8 hodinek, jako je, dejme tomu, klasická pracovní doba. A je to z toho důvodu, že právě přes ten den, tak ty lidi jsou víc na Twitchi, obzvlášť přes to dopoledne a tak. To mám největší počet lidí většinou na streamech o tom víkendu. No a pondělí až pátek, samozřejmě nějaký day offy mám, většinou mám dva až tři day offy týdně. Právě vždycky to je vidět na tom rozvrhu, tak přes ty všední dny, pondělí až pátek, streamuju od 6 večer do půlnoci. Právě, většinu nejdýl. Okay. Ale je to právě kvůli tomu, že přes den jsem ve škole a pak mám nějaký povinnosti doma a tak dál. Ale kdybych neměl tu školu, neměl ty povinnosti pak i doma, tak bych jel normálně v dopolední streamy only, protože to by za mě bylo prostě lepší. Ten Twitch není tak zaplácaný a tak. Mm-hmm. A ty lidi prostě, je jich tam víc. No s tím, že u mě osobně je lepší noc. No. Já jsem noční tvor. Ok, noční tvor, ok, super. Jasne, chápem. Dobre, ďalšia otázka teda, dovolenka, kam si šiel teraz na dovolenku napríklad? Na dovolenou? Teďko? Teďko momentálne, tak v září, když všechno klapne, tak se podívam do Egypta. Sice už po niekoľkátý, ale furt lepší než nic, že jo? Mm-hmm. A
A právě buď to udělám asi 1-2 IRL streamy, anebo si nechám 10 dnů prostě bez streamu a prostě budu jenom odpočívat to září, když to všechno klapne. S tím, že moje vysněná dovolená a zároveň bych tam chtěl i někdy bydlet, okay, tak je klasicky nečekaně v mých letech. U většiny lidí si myslím, že to mají stejně, tak je Amerika nebo Kanada. Mm-hmm. Z Ameriky konkrétně LA, Los Angeles, Kalifornie. Okay, okay. Tam bych se chtěl 100% někdy podívat. Mm-hmm. To se mi hrozně líbí vždycky ze záběrů, jako z fotek a videí, filmů a tak. Mm-hmm. A pak ta Kanada, no. Tam nemám přímo nějakou vyloženě jako lokaci v té Kanadě, ale chtěl bych se podívat nějak do kanadské přírody a tak dál, páč je tam tady hodně hezká. OK, super, či vlastně dobré. Čo vlastne ako do Ameriky, hej, by si plánoval takto ísť na najbližšiu dobu, na budúcnosť? Jo. Potom Egypte, ako samozrejme. No, jasno. No. Tým pádom vlastne ty si odpovedal ďalšiu otázku, vlastne, že kam by sa presťahoval? Čo vlastne do tej Ameriky, do toho Los Angeles by si chcel, akože ísť? Jo. Nebo do tý Kanady. Poprípadne teďko, ako mám v plánu Prahu. Jako v Česku, tak Prahu, protože prostě tam je nejvíc možností mi přijde, ale ze zahraničí, tak buď to Los Angeles do Kalifornie, nebo ta Kanada. Jasné, okej. A tam vlastně jako založit rodinu, odtěl streamovat, hej, a vlastně tak chillovat už do konce života, hej, to je jakože taky tvůj sen. Jo. Super. Takový menší, no. Ale teda vytrvať a vlastně jakože poješ tam raz, hej, jakože určitě, hej. Vieš, akože obľúbený streamer a tak ďalej, tak už vidíš, aké spolupráce. Snáď jo, no. Dobre, super. Vlastne už si to povedal dneska, ale ja si spýtam ešte raz, prejsť sa tu, daj tvoj vzor vlastne. Môj vzor, momentálne. Alebo životného, môžeš to rozdeliť kľudne. Môžeš, máš viac vzorov. Môj životní vzor je Agraelus teda pořád, to je od roku 2013, to jsem ho objevil na YouTube při Assassin's Creed 3 a Far Cry 3. Wow. A zalíbil se mi jeho content a sleduju ho občas doteď, sice ne tak často, ale jo. No a pak samozřejmě takový ty, nechci říkat menší streameři, protože oni jsou o dost větší jak já, ale takový ty středně velký streameři, jako je třeba Patrik Tury, nebo tyjo, právě Bublina, to je taky docela dost velký vzor pro mě. Nebo tady ještě můžu zmínit, tyjo, koho sleduju často. Či to jsou taky to vzory, hej? Jakože, co to je? No, asi tři budou stačit, no. Ale třeba i Checkloud a Herdin a tak dál, tak ze streamingu. A právě jako klasický vzor, tak hodně povahově jako vzor se mi líbí Keanu Reeves. OK, jasné, super. Hej. Na základě toho, co vlastně spravil, jakože i s penězmi a tak dále, takže minulosti těchto věcí. OK, Keanu Reeves, jako přesně John tak. Wick, hej? Tak, Johna Wicka. Přesně tak. Pýtal si Johna Wicka 4, že? Johna Wicka 4 jsem ještě neviděl, viděl jsem jedničku až trojku, ale na 4 se pořád chystám podívat, takže možná si na to dneska večer udělám čas a konečně na to podívám. Dobré, pozri si, určitě nebudem spoilovat nic, dobré? Dobře, děkuju. Ještě, ale určitě si to pozri. Oblíbený youtuber, Mark. Ještě. Oblíbený youtuber? Nesleduju český YouTube. Už ne, sledoval jsem český YouTube jako menší, koukám spíš, nebo takhle. Sleduju český YouTube na streamu, to mám vlastně víkendový videa, nebo když začínám v dopoledních hodinách, tak vždycky mám hodinku pokec, maximálně, pak tam mám maximálně hodinku videí, ale to je třeba jen tak ze srandy, že si pustím Show Us, což je vlastně kanál s různýma otázkama třeba pro učitele, teenagery nebo tak. Okay. Nebo tam mám právě Hezoyam podcasty, který se zabývají podcastama o horror. Nebo tam mám Michala Šopora, nějaký jeho útržky z podcastů. Ty třeba včera jsem koukal na to vlastně, jak to funguje v ISIS, jako v islámu. Okay. Přímo jako z pohledu amerického vojáka, nebo jako českého vojáka, ale v americké armádě. A tak, jako ty videa, co mi lidi doporučí na streamu, že na ně mám kouknout, tak na to mrknu, ať jsou český nebo zahraniční, ale sám osobně, když koukám na YouTube, tak není to tak často, spíš koukám na nějaký rady, nebo tak, ohledně čehokoliv.
A z českých tvorby koukám jenom Rota Veldena, jinak koukám zahraniční youtubery a právě spíš takový meme věcičky nebo funny momenty a tak. Ok, ok, jasne, chápem. Vieš čo, Chopora som aj ja sledoval vlastne davnejšie, vlastne na tom skate byl, ale potom Los Angeles, ne, kde to bol? Jo. Tak to má tam bydlel v Americe, no, bo furt bydlí, myslím. Hej, ale on potom prešiel na tie podcasty, tuším, ne? O, také niečo sa tam... Jo, já jsem právě na to přišel včera, že přišel na podcasty, docela jsem se divil, ale má to fajnově udělaný. Mm-hmm. Jako, fakt jsem si to chválil, protože třeba, že jo, kvůli identitě, tak ten americký voják, tak tam nebyl vůbec vidět, byly tam vidět jenom jeho ruce a nohy. Kvůli identitě, že jo. Jasně. Takže to fakt má dobře udělaný, mm-hmm. Ale to, co jsem se dozvěděl o tom ISIS, co dělají a tak dál, no tak z toho jsem chtěl grcat, jo. Okej. Čiže odporučuješ pozrat, hej, potom. Klidně na to mrkni, no. Ono je to teda v shortech, zrovna konkrétně tohle, co myslím, ale má tam pak i třeba dneska zrovna má nějakou předpremiéru nějakého dalšího klipu přímo s tím americkým vojákem. Jasné, chápem. Okej, dobrá, takže super. Klidně mrkni. Dobré, určitě na to mrknem, jasné. Dobré, další otázka vlastně je například, z čeho se bál, keď si byl malý. Ono je to také divná otázka. Tak. Čeho jsem se bál, když jsem byl malej? Ty vado. No. Že se bojíš, hele, bojím se do toho doteď, je to nepřímo, nemám arachnofobii, možná lehčí, tím si nejsem jistý, ale pavouci, ty velcí, ty malí mi nevadí, ty velcí pavouci to nedávám. A pak mě, pak nemám rád vosy a sršně. Mhm, okej. Včely a čmeláce mi nevadí, že jo, ale vosy a sršně, tak ty mi odmala doteď vadí. S těma pavoukama většíma. Jasný, jinak jasný. Asi ničeho. Možná trochu fakt z velkých vejšek, protože nedávno teďko, jak jsem byl v Praze v tom Microsoftu se podívat, tak jsme byli v nejvyšším patře a já jsem se jakože, to bylo zábradný, já jsem se že podíval dolů, jako naklonil a no, bylo to docela dost velká vejška, k tomu tam jezdili dole eskalátory, takže se mi trochu hlava zamotala, no, nebudu lhát. Okej, jasné. Takže jasné. Trošku i ty vejšky, no. Ale jinak ničeho. To do Anglie nechoď, lebo to si ty pavúci, ty vole, to... Do Anglie ako nechoď väčšinou ten september, oktober, november. Ježiši. To nechoď, oni vlastne akože chodia do vnútra, vieš, domov. A to najdeš takýto no. Proste, vieš, zrazu, čo má hrubé nohy a neviem čo všetko, proste to je väčšie, ak tvoja ruka pomaly, vieš. Takže... Ježiši Kriste. No, na to sa tiež... Tak, no, tak... Teraz je kľud, teraz nikde nie sú pavúci, vieš, akože v Anglii, že v pohode sú zalezení, vieš, ale potom vlastne začnú nejaký od toho domu chádzať, no. Fúha, no, mám, tak mám to pohodu, ani do Austrálie. Niečo vlastne priateľka ako našla, vieš, že... No. Ježiši, čiže, okej. Chvala Bohu, čiže ona to musela zabít, no, tak. Tak to bych asi nedal, to bych podpálil byt, tyjo. Hey. Ale jako to je i v té Austrálii, ta pavoučí sezóna, co tam je. Mm. Když jsem koukal na fotky, jak tam všechny ty lavičky jsou od pavučin, nebo jak jsou ty pavučiny ve stromach a tak dále, ježišmarja, už ne. Ne, tam nejdeme, do Ameriky pojďme. Přesně, tam nejsou. Dúfajme, no. Tam ti v centru leda tak přeběhne nějaká kočkovitá šelma a to je celý. Jasné, hej. Dobré, další otázka, vlastně máš nějaké šťastné čísla například, ale také něco, či? Mám oblíbený dvě čísla, je to 7 a 3. Okej. Máš nějaký příběh k tomu a počílám tak si to... Proč 7? Jednoduše v jednu dobu jsem fakt hodně sledoval fotbal a... můj oblíbený fotbalista, že jo, jako na top jedničce mám dva teda, a klidně řeknu, tak to je Ronaldo a ten, Neymar. Okay. A právě sedmička z toho důvodu, že Ronaldo na dresu měl 7, taky se říká o tom číslu, že je to šťastný číslo. Mm-hmm. A celkově hlavně to 7, ta trojka je taková vedlejší a k tomu žádný příběh není. Okej, dobré, super. Celkom vlastne všetky otázky na teba som vymrhal. Ak by si ešte mal niečo, čo by si chcel, o čom sa chceš porozprávať, alebo niečo, aby som ťa zbytočne nezdržoval, lebo sme si vyčlenili nejaký čas, to viem. Čo by si chcel ešte spomenúť, alebo tak, že...
Už asi nic, jenom bych ti chtěl poděkovat za pozvání do toho podcastu, bylo to super. Ze začátku seda jsem se toho popravdě krapítek bál, ne úplně jako hodně, ale fakt krapítek. Mm-hmm. Ale bylo to super, otázky jsi měl dobře vymyšlený, připravený jsi byl taky dobře. Takže já děkuju za pozvání. Určitě dělej dál to, co děláš, ať už streamy na Twitchi nebo tady tyhle podcasty na YouTube. Mm-hmm. A jsem zvědavej na výsledek toho podcastu a určitě si to můžeš pak nahodit popřípadně do roomky promo na mým Discord serveru. Děkujeme, ale pěkně. Popřípadně to spíš pošli mně, protože ta roomka je udělaná tak, že aby se to tam nespamovalo, tak to musíš poslat adminům a oni to tam přehodí. Okay. Takže to pošli mně a já ti to hodím na Discord server a předdílím ti to i na Instagram storyčko. Wow. Tak to takže tak děkujeme ti velmi pěkně. Děkuju moc krát ještě jednou za to pozvání, bylo to super a... A ešte vlastne, keby si mal nejaký záverečný odkaz napríklad akože mojim divákom, tvojim divákom, mojej komunite, tvojej komunite alebo ľuďom, čo vlastne budú pozerať tento podcast, tak vlastne nejaké poďakovanie. Záverečný odkaz? Napríklad, áno. Jak jsem říkal, když máte nějaký sen, tak si za ním prostě jdete, nenechejte si od toho ani do toho, od nikoho kecat, odrazovat se od toho, jednou přijde ten den, ten zlom, kdy se vám to splní. Jenom musíte počkat. Vytrvať, hej, okej, jasné. Dobre, čiže tým pádom by som asi ukončil tento tleskás, tak môžem? Všetko sme asi prvnili, čo sme mali a vlastne môže sa ešte uvidíme keď v budúcnosti, že ak sa ti darí a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže týmto ukončím to. Můžeme se klidně někdy domluvit i na ten co-op stream někdy z něčeho, z čehokoliv. Jenom fakt je to o domluvě, stačí se domluvit. Jasné. Takže... Super, těším se. Můžeme to... klidu a jistě se zodpovězenýma všema otázkama ukončit. Hej, že vlastně děkujeme tebe, že si vlastně přijal pozvání, že si nemal ten velký nos prostě, hej, že si povedal, že ne například, alebo něče také, jako tým, že si větší streamer a tak ďalej, víš? Jako podle mě by ti to ty větší streameři právě tak řekli ne z toho důvodu, že buď by z toho byli moc vystresovaný, nebo prostě by neměli zrovna včas. Mm. Ale já jsem v tu dobu zrovna časy měl a nějak jako extrémně, se přiznám, jsem z toho vystresovaný neměl, protože jsem upovídaný člověk a jsem že extrovert. Takže není vůbec za co. Za málo, pane. Dobré, dámy a páni, týmto ukončím náš tutleská. Spolu se mnou pan Valgren. Mějte se všichni hezky a nezapomeňte dát tady nějakou tu podporu panu Tutles Monstrovi. Ať už třeba palcem nahoru, odběrem, nebo jenom tím zhlédnutím, či nějakým hezkým komentářem. Nebuďte toxičtí. Nápodobně potom, hej. A vidíme se opět o týždeň, tak čau tě. Čau.